Dobrá, teče, mydlo zežnu, my to klidně, my to vyklo. Dík. Ukaž mamce, jakou máš ruku. Pěkný, no. Krásný. A už nebudeš papat? Budu. Budu. Je dítko, ne. Budeš papat dítkou? Jo. Budu. Papej, no. Jo. Nic nedělám. Uklidila jsem to. Dobrý, že? Na nosa špíní. To dobrý? Vypadáš hezky. Jonášku.